Nevím, jak pan Jan Bauer, ale já si velice dobře vybavuji naše společné první natáčení. Byl to konec října, začátek listopadu roku 1998 a do politiky, prachatické politiky vstupoval mladý Jan Bauer, plný invence, předsevzetí. Jak je to dnes? Nevím, jestli to na mě je vidět, ale tu invenci a předsevzetí mám pořád velké množství, protože Prachatice mám rád, lidi, kteří tady žijí také. V podstatě bych nikde jinde si ani nedovedl představit, že by se mohl bydlet a na to první natáčení si, přestože jsem v životě zažil hodně věcí, tak si moc dobře pamatuju, bylo tam moje premiéra, takže to v hlavě mám. Dokonce mám v hlavě úplně jiné natáčení, které si optikou dnešní politiky vůbec ani nedovedu představit, což byl ten a priori žertík, který jsme udělali možná rok nebo dva roky poté. Dnešníma očima naprosto nepředstavitelná věc, ale možná to tehdy byla drzost, ale byla to možná spíš milá drzost, ale dneska už by to asi ani nešlo. Takže na ty natáčení si pamatuji, na ty počátky také a invenci a chuť něco v životě dělat, tu mám pořád stejnou. Vy jste teď momentálně mluvil především o natáčení. Co se týká politiky, co se týká té politické invence, toho nasazení pro Prachatice s odstupem času 16 let, jak to dnes vnímáte? U mě je to pořád stejné. V zastupitelstvu v tom současném nepatřím určitě mezi ty, kteří by tam zažili úplně celou tu porevoluční dobu, ale určitě patřím mezi ty nejzkušenější a já si myslím, že plním ten svůj slib, který jsem dal před 3 lety, kdy jsem se rozhodl, že se budu naplno věnovat poslanecké práci ve sněmovně, především v pozici předsedy výboru pro evropské záležitosti a že mě připadá po těch 12 letech, co jsem si odsloužil ve prospěch Prachatic, že by bylo dobré, aby jsem si dal určitý čas pauzu a dal možnost těm lidem, kteří nastupují po mně, aby si vybojovali prostě svoje místo pod sluncem a ukázali, co dovedou a co dokáží. A proto jsem se záměrně k mnoha věcem nevyjadřoval, ať už to byly pozitivní nebo některé věci, které mi třeba vadily. Ale na zastupitelstvo chodím na většinu věcí, mám možná vyhraněný názor a určitě to neznamená, že by jsem se stáhnul. Ale tu pauzu jsem považoval vůči mým kolegům, kteří nastupují po mně jako záležitost elementární slušnosti. A jak jste řekl, jste zastupitelem města Prachatice, ovšem nejste politickým profesionálem. To jste byl 12 let starostou a téměř 10 let poslancem parlamentu. Když se zeptám, co je vaší dnešní pracovní náplň? Tak jsem zastupitel města Prachatice, o tom jsme už mluvili určitě ze společenského nebo z politického života jsem se nestáhnul. Jsem neustále tváří a vrcholným představitelem Občanské demokratické strany, nejenom ve městě Prachatice, ale i v celém okresu. Tak už to v životě bývá, že někdy se svezete s politickou stranou, když je na výsluní, a někdy se svezete také dolů, když se zrovna politické straně nedaří, aniž byste třeba udělal nějaké zásadní elementární osobní pochybení, což si myslím, že je můj případ, ale já zůstávám věrný Občanské demokratické straně a budeme se ucházet o přízeň voličů v těch nadcházejících volbách, ať už budou jakékoliv. Vy jste teď zmínil politickou náplň současného vašeho života, ta soukromá nebo pracovní jiná je jaká? Tak já dlouhodobě mám jednu svoji vlastní soukromou společnost, kde jsem společníkem. Nově jsem přednedávnem založil poradenskou společnost a věnuju se poradenství, ať už zemědělskému, podnikatelskému nebo i sektoru komunálnímu, ať už jsou to města nebo obce v rámci třeba Jižních Čech, ale i České republiky. A předmětem toho poradenství jsou investiční celky evropské nebo státní dotace. A vy jste to v předcházející odpovědi již zmínil, musím to potvrdit, jste dlouholetou ikonou, nejenom prachatickou ikonou ODS. Jak momentálně ODS si stojí, protože jsme zhruba 5-6 měsíců před volbami, musím se zeptat, ptal jsem se před týdnem pana Roháčka z ČSSD, zeptám se i vás, jak momentálně ODS v Prachaticích si stojí, jsou lidé ochotní kandidovat? Tak je asi těžší otázka není, protože ventilovat vnitřní nálady nebo i to, co se děje uvnitř politických stran, není vůbec jednoduché. A mně se to říká dvojnásob hůře, protože na tom zrovna nejsme příliš dobře.
a mám oči otevřené a vím, jak se baví lidé v hospodě, jaké názory mají lidé všeobecně na politiku. Samozřejmě něco jiného je vrcholná politika, něco jiného je vnímání komunální politiky na malých městech, malých obcích nebo třeba tady u nás v Prachaticích. Každopádně platí, že já si myslím, že nejenom já osobně, ale i naše politická strana vždycky nesla zásadní politickou odpovědnost za to, co se od roku 1989 v Prachaticích dělo. Může na to být u mnoha lidí různé názory. Já jsem přesvědčen, že se nemáme za co stydět a že za tu dobu pod naším především vedením město Prachatice docela významně rozkvetlo a nemáme se za co stydět a z toho důvodu, přestože teď na tom nejsme dobře, chceme na tu tradici navázat. Velice bych si přál, abychom byli schopni oslovit a poskládat rozumnou kandidátku, ať už do voleb komunálních nebo do všech voleb následujících a znovu se ocházet o tu ztracenou pozici prachatických voličů nebo i voličů v rámci Jižní Čech nebo v České republice. Že je to složitá věc, že není v životě nic citlivějšího, než je přízeň voličů, to já na tom svém politickém příběhu jsem typickým příkladem, ale v žádném případě neskládáme zbraně, naopak my se velmi intenzivně připravujeme na komunální volby a já věřím, že ty lidi, kteří se objeví na naší kandidáce, že jsou schopni oslovit prachatickou veřejnost. A přesto ještě jedna otázka k téhle tematice. Určitě ta situace bude rozdrobenější, co se týká politických stran a seskupení, aspoň tak to vypadá. Znamená to tedy, že asi nebude úplně jednoduché, možná ještě složitější než v minulém volebním nebo předvolebním období sestavovat právě jakési vedení města, radu, zastupitelstva a tak dále. No, protože už hodně pamatuju, to jsem říkal na začátku, tak dobře vím, že ono to nikdy nebylo jednoduché. A akorát se na to možná dneska, na ty nepříjemné věci, více zapomíná a méně se o tom hovoří. Sestavování kandidátky, uspět ve volbách, následně uspět potom v tom povolebním vyjednávání, sestavit nějakou smysluplnou koalici a pak to také odpracovat na té radnici. Já aspoň za ty 4 volební období nepamatuju, že by to někdy bylo jednoduché, takže nic nového pod sluncem, ano, i v Prachaticích to může být rozdrobená záležitost, nebo třeba nebude, to uvidíme, ale politika je prostě o tom, že někteří lidé jsou vám bytostně sympatičtí, někteří jsou vám nesympatičtí, s některými lidmi byste si dokonce ani třeba v hospodě nesedl na pivo, nicméně lidé to v těch volbách nějak rozdají a pak s těmi lidmi musíte sedět v zastupitelstvu a musíte se aspoň pokusit o to, abychom se nějak rozumně domluvili. O tom je především politická scéna, ať už ta vrcholná nebo někde na obcích nebo na městech a to nás čeká tady v Prachaticích nebo Prachatické. A já věřím, že to nějak rozumně dopadne, že se lidé dokáží ve prospěch města domluvit. Ještě jeden zážitek z mého dlouholetého natáčení, já si teď momentálně vybavuji, zhruba před 3,5 lety, jak jste předával starostenské žezlo panu inženýrovi Martinu Malému. Vy jste sám řekl, že jste se rozhodl, že nebudete ovlivňovat svojí osobou vedení města. Přesto se zeptám, určitě jste měl nějaké představy, jak se naplnili, co se týká toho vedení města za ty 3,5 roku? Já bych řekl, že za ty 3 roky se ta moje pozice příliš nezměnila, protože jsem pořád ještě, možná ještě dlouhou dobu budu nejdéle sloužícím starostou města Prachatice, tak jsem zažil jak dobré časy, tak horší časy. Jsem spojen s mnoha úspěchy, ale samozřejmě věcmi, které se nám nepodařily. A kdykoliv, když začnu mluvit o tom, že se něco dělá špatně, když to dělá současná radnice, nebo to budu personifikovat, tak vzhledem k tomu, že to město Prachatice je tak strašně malinkatý, tak budu neustále předmětem útoku, že jsem potrefená husa, že si pořád hraju na to, jak za tý mojí éry to bylo vynikající a teď to ty kluci na té radnici dělají špatně, což by mě mrzelo. Já si myslím, že když se na to podívám rozumně na ty poslední 3,5 roku, tak zase a priori není příliš mnoho věcí, které bych třeba vytýkal z hlediska technického rozvoje města, stavebních prací, péče o to město. Já si myslím, že ta kontinuita je i vidět, že jsme to dobře nastavili v minulosti, se v tom rozumně pokračuje. To, co si myslím, že je nejkřiklavější, co mě nejvíce mrzí a s tím asi ani nejsem schopen osobně nic udělat a hlavně ani nechci už v této chvíli nic dělat, jsou ty osobní vztahy mezi jednotlivými lidmi, kteří se pak přenáší na chod samotného úřadu. Možná to lidé ani ve městě tolik neví, ani se tomu nedivím, protože já taky nejsem s tou radnicí příliš spjat, každý má svoje
své rodinné nebo pracovní problémy, a to, jestli se na radnici někdo hádá, nebo jestli je ta situace neúnosná, to asi příliš lidi neřeší. Ale v této rovině bych řekl, že z toho příliš nadšený jsem. Ještě jednou zmíním, jste členem zastupitelstva, samozřejmě během těch 3,5 roku se zastupitelé sešli několikrát. Momentální, aktuální téma, které vás momentálně nejvíc zajímá, možná jak pozitivně, tak negativně, je to třeba střelnice? Střelnice určitě patří to mezi aktuální témata, o kterých se hodně hovoří. Já možná začnu odpověď na tuhle otázku trochu ze široka. Já bych si moc přál, nevím, jestli se toho dočkáme, ale já bych si nikdy nedovedl představit, abych pouze tupě úřadoval na radnici. Vždycky jsem měl představu, že Prhadice jsou natolik malé město, ani ne příliš bohaté, že bychom měli hodně přidat, abychom se mohli vyrovnat těm, kteří jsou třeba bohatší nebo jsou větší. A proto jsem vždycky dbal na to, aby tady byly připravené desítky nebo aspoň několik rozvojových programů, abychom ty Prhadice trochu někam posunuli trochu výše, protože každý rozumí tomu, že nám tady chybí neustále nějaká třešínka na dortu, která bude zajímavá. Některé věci se utlumily, což mě škodí, některé samozřejmě jsou nepopulární a proto se do toho nikomu nechce, což také možná politicky pochopím. A pak je tady nějaká skupina jakoby podproblémů, mezi které patří nesporně Prhadická střelnice. Je to dlouhodobě neřešený problém. Já na jednu stranu kvituji, že se s tím současné vedení nějakým způsobem zaobírá. Na druhou stranu je to hodně citlivá věc a ani to současnému vedení příliš mnoho nezávidím, protože najít vhodné místo pro střelnici, která sama o sobě je hodně, hodně negativní jev a prakticky kamkoliv, kam jí dáte, tak se setká s velkou odezvou. To je to samé, jako kdybych to parafrázoval, hledejme nové místo pro výstavbu jaderné elektrárny. Tak to není jednoduchá věc. Na druhou stranu i to hledání toho vhodného místa, a já jsem o tom několikrát na zastupitelstvu hovořil, i to se dá dělat různými způsoby, tak uvidíme, ale obávám se, že i to současné místo, tak jak se významně posunulo k areálu, kde žije nemalé množství lidí v Prhadicích, které je hodně blízko rozvojové zóně takzvaných Lázní svaté Markéty, tak si myslím, že to není úplně to právě ořechové a uvidíme, jestli se najde něco hodnějšího, jestli tato varianta, se kterou přišlo současné vedení města, je vůbec života schopná. To znamená, pokud dobře rozumím vaší odpovědi, vy máte s místem u Feferského rybníčku problém. Ano, mám s tím problém. Já jsem vždy navrhoval trochu jiné varianty, ať už to byly spíše lokality, které jsou za Prhadicemi a v době, kdy se ta původní varianta na Uferského rybníčku ještě posunula blíže k městu, tak si tuhletu variantu v podstatě nedovedu představit. Asi dalším velkým tématem, a to nejen pro současnou opozici, je bydlení v Prchadicích, byty. Jak to vidí v současnosti Jan Bauer? Bydlení je vždycky velké téma, protože to je jedna ze základních potřeb každého člověka. Já jsem v tom konzistentní. Město Prhadice má v současné době přibližně 1300-1400 bytů na to, že je nás necelých 12 000 obyvatel. Je to obrovské číslo. Vždy jsem byl pro, aby město Prhadice drželo určitou míru takzvaně sociálních bytů, to znamená pro ty, kteří si tu pomoc zaslouží. Na druhou stranu si nemyslím, aby město Prhadice se svojí velikostí mělo tak obrovské množství bytů a už vůbec si nemyslím, aby se bydlení v Prhadicích řešilo nějakými výjimkami z výjimek. Mám na mysli především regulaci nájemného. To, co nás podle mého názoru čeká, to, co částečně vyčítám současnému vedení města, je, že se v podstatě ani o krok nepokročilo v rámci prodeje bytového fondu rozumnou transparentní formou, nejlépe především stávajícím nájemníkům nebo případně i někomu jinému za ty poslední 3 roky. Já si myslím, že jsme významnou měnou ztratili tyto 3 roky a přál bych se, aby se s tím něco udělalo. Já se ještě jednou vrátím k některému mému natáčení, konkrétně natáčení s panem magistrem Alexandrem Zikmundem, a ten téměř v každém našem rozhovoru zmínil nepodepsání koaliční smlouvy všemi členy koalice. Znamená to tedy, pokud by nastala situace i v následujícím volebním období, je asi dobré
a téměř povinností koaliční smlouvu podepsat, aby potom radnice, ale potažmo vedení fungovalo tak, jak má. Abych řekl pravdu, nevím, co přesně v té kabelové televizi bylo řečeno, protože pořád ještě kabelovou televizi u nás doma nemáme, ještě nám ji tam nezavedli, třeba se toho někdy dočkám, takže jsem to neviděl a nechci hodnotit něco, co jsem neviděl, ale každopádně platí obecně následující věc. Politika se dá dělat různými způsoby. I tady u nás v Prachaticích na středně malém městě se to dá dělat různými způsoby. Pokud si ti lidé navzájem významně věří, mají dlouhodobé zkušenosti, že se navzájem nepodrazí, tak v podstatě žádná smlouva být nemusí. To je ten optimální model. Já jsem ho v minulosti několikrát zažil, ale také jsem zažil volební období, kdy jsme chtěli mít na papíře nějakou dohodu, jak se vlastně budeme chovat a co vlastně v tom volebním období chceme pro Prachatice udělat. Je dobré, aby tahle ta dohoda, ať je jakákoliv, může mít jednu větu, může mít 10 vět, aby byla podepsána na začátku volebního období. A to, co se nám nepovedlo, mě to mrzí, ale musím říci, že politika se dá dělat dobře, špatně, ale každý by si měl dát pozor na to, hlavně, aby nebyl směšný. Já jsem se obával jedné věci, pokud vedení města nechtělo přijít s koaliční smlouvou hned na začátku volebního období a celou dobu se to odsouvalo, tak přijít v polovině nebo ve druhé polovině volebního období s nějakou koaliční smlouvou, tak se obávám, že bychom především byli směšní a nikdo by v Prachaticích nepovažoval za nutné hovořit, jestli to děláme dobře nebo špatně, protože bychom byli směšní. Z toho důvodu mě přišlo dobré, abychom už zapomněli na koaliční smlouvu a nějakou rozumnou formou celé to volební období odehráli s elementární slušností a s elementární vzájemnou důvěrou. O to se teď současné vedení pravděpodobně snaží, ale podepisovat to někdy v polovině po 2 letech je úplný nesmysl a zahrávali bychom si s tím, že budeme v očích veřejnosti především srandovní. Já bych naše dnešní povídání zakončil stejnou otázkou jako před týdnem panu Roháčkovi. Umí si Jan Bauer představit, kolik starých tváří zůstane v zastupitelstvu města a kolik nových? Odhadne zhruba procentuálně, kolik nových lidí se dostane do zastupitelstva? Nedokážu to odhadnout. Ta doba je úplně jiná. Úplně jiná od doby, kdy jsem začínal v roce 1998, takže celá společnost se posunula někam jinam. A já v žádném případě neříkám, že se posunula někam do horších časů, to vůbec ne. Je to prostě hypermediální sféra. Všechno, co řeknete, všechno, co se stane, je okamžitě v médiích a hlavně v těch médiích, prostřednictvím internetu, Facebooku, si v podstatě každý bez jakékoliv kontroly, bez jakékoliv sankce může napsat a může říct si, co chce. Takže ta doba je opravdu zvláštní. Já sám jsem zvědavý, jak se politická scéna v České republice bude do budoucna vyvíjet. Spíše teď mám pocit, že všechno, co je nové, je v očích veřejnosti, v očích lidí lepší než to, co třeba i osvědčené je staré, takže nevím, jak to zafunguje tady v Prachaticích nebo v jižních Čechách. Nesporně nějaká obměna bude, s tím se nedá nic dělat, to je život, ale já si myslím, že napříč tím politickým spektrem jsou významné osobnosti. V komunálu se volí především osobnosti a že mnoho lidí se znovu do toho zastupitelstva dostane. Pro tu stabilitu si myslím, a protože Prachatice potřebují zkušenost, si myslím, že by to bylo dobré. Já vás ještě jednou chytnu za slovo, právě že se volí osobnosti, možná, že, a já jsem to opět řekl před týdnem, možná, že nakonec bude muset být i použit konsenzus levice-pravice a vznikne velká koalice. Je to možné z vašeho pohledu? Cena vrcholné politiky je úplně jiná, než třeba jsou politické konstelace, které vznikly na základě voleb v roce 2010, takže ta situace je opravdu úplně jiná. Všechno, co jsem si ještě před rokem, před dvěma, před třema nedovedl představit, nakonec nastalo, takže všechny varianty jsou dneska v politice, prostě v tom globálním světě možné, takže já nechci vůbec nic předjímat. Spíše než jestli jsem pro nebo proti v rámci nějaké dohody politické, tak já osobně mám spíše problém s některými osobnostmi nebo některými osobami. To si myslím, že je hodně velká překážka pro mě, ale nezapomeňte, že já reprezentuju politickou stranu
a politická strana se rozhoduje na základě hlasování a na základě demokratické diskuze. A pokud politická strana, kterou my budeme reprezentovat, řekne, že si to přeje tímto způsobem, tak nám nezbývá nic jiného, než abychom to respektovali. Děkuji a stejně tak jako před týdnem vám poděkuji za odpovědi a budu se těšit ještě jednou do voleb. Na viděnou. Také děkuji. Naschledanou.